Televize Barrandov uvádí Jake a Tlusťov. V hlavních rolích v českém znění Jiří Tomek, Daniel Dítě, a Jiří Dvořák. V kopcích východně od Lake Forest. Protože tě miluji. Dnes ráno havarovalo malé sportovní letadlo. Příčiny havárie nejsou známy, ale jednou z nich by nejspíš mohla být hustá ranní mlha. Harry Garvien, 34 let, a jeho žena Amanda, 27 let, byli identifikováni jako oběti úterní letecké havárie v kopcích u Lake Forest. Význačný člen místního gengu obviněný z padělatelství zahynul spolu s manželkou. Po 5 letech. Ne, nikam nepůjdete. Táta šel pro něco k pití, tak seďte a buďte sticha, ano? Mami, jenom nikam nepůjdeš, rozuměla jsi? Vezmu si tohle. Máte chlazenou sodovku? Jistě, tamhle vzadu. Fajn. Projíždíte? Ano, jsme ze Chicaga. Chcem, aby děti viděli americké maloměsto, než to bude jeden velký kšeft. To jste na správném místě. Promiňte, že jste musela čekat. Tak to máme zelí a k tomu tyhle banány za 29, tak. Ano, pane Jerome, je to ona. Ano, mám adresu. Dobře, udělal jste to správně. Nechci vás do toho zaplést. Poletím sám prvním letadlem. Ahoj, krásko. Harry. Možná to chce změnu, že jo? Můžeme si zajít do italské hospůdky, dát si tam večeři, trochu vína. Ne. Zatančit si. Možná zítra, Harry. Mně se teď nechce. Vím, že ty poslední roky byly těžké. Ale až se to trochu usadí, i hned to tut vypadneme, věř mi. Budeme žít tak, jak ne, jsme... Ne, Harry. Až ten čas přijde, tak chci odjet sama. Ale ne, to nemyslíš vážně. Zkus to pochopit, Harry. Pro mě je to velice důležité. Snažila jsem se, jak jsem jen mohla. Chtěla jsem, aby to šlo. Jenže ono to nepůjde, Harry. Mám neustále pocit, že jsem hluboké jámě, že nemůžu ven, nemůžu dýchat. Harry! Jsi to ty? Vypadni, s někým si mě pleteš. Harry! Harry! Amanda, uteč! Thank you.
už je Bůh ví kde. Jak to Bůh ví kde? Kde je? Nechci slyšet Bůh ví kde. Vůbec to nechci slyšet. Do auta a rychle. Tak vy chodíte na hokej? Právě jsem přesto. 12. Au. Ano. Nejrychlejší hra na světě. Že ano? Říká se to. Víte, vždycky mě zajímalo, jo, proč se tomu říká puk. Protože je to přesně ten zvuk, když tě to pak praští do hlavy. Jereku. Dereku, co se děje? Vypadáš, jako bys viděl ducha. Viděl. Amandu Garvianovou. No, nejde, to není možné. Ahoj, Dereku. Tebe právě hledám. Co je? Je ti dobře? Jistě. Derek prý viděl venku Amandu Garvianovou. Myslíte, že blázním, ale byla to ona. Dereku. Aha, Dereku, tady jste. Pardon, nerada ruším. V pořádku, co je? No, asi byste měli vědět, že vás tu hledala jedna žena. Jméno? Nevím, neřekla. Jak aspoň vypadala? Blond vlasy, průměrná výška, velmi kvarná. A máte telefon nebo něco? Ne, nevěděla jsem, kdy přijdete, nechtěla čekat. Co se stalo? Derek si myslí, že viděl někoho, na kom mu kdysi záleželo. Amandu Garvianovou. Tak, tak. To je ta žena, která ho tu dneska hledala? Ne, myslím, že ne. Amanda zemřela při leteckém neštěstí v Chicagu. Chicagská policie, ústředí. Potřebuji, prosím, velmi nutně mluvit s detektivem, který vyšetřoval smrt Harryho a Amandy Garvianových. V roce 85. Austin. Dobrý den, tady Derek Mitchell, státní zastupitelství Costa del Mar. Ano. Procházel jsem zdejší údaje o Amandě Garvianové a chtěl bych si něco ověřit. Moment, najdu si to. Tak, prosím. Jaké jsou poslední údaje o Garvianové? Zemřela 5. srpna 85 při leteckém neštěstí. Jak byla provedena identifikace? Byla spálená, takže jen podle stavu chrupu. A nemohlo třeba náhodou dojít k záměně? Nemáte tam nějaký nový záznam? Jakže se jmenujete? Derek Mitchell, zástupce státního návladního. Pane Mitchelli, proč se o to váš úřad zajímá? Někdo prý Amandu Garvianovou viděl. Raději to prověřujeme. Podle mých údajů je mrtvá. A případ je uzavřen. Díky. Za málo, nashle. Tak co? Asi vypadám jako idiot. Ne, ani ne. Už jsem zapomněl. A najednou jsem ji viděl. Bývala divoká, rozmarná. A já to bral. Chybí mi, víš. Miluju ji. Můžu ti pomoct? Jsi to ty?
prosím, na nic se mě neptej. Ne, obejm mě. Pět let pro mě si byla mrtvá. No tak, Amando, mluv, já totiž na duchy nevěřím. Harry měl rád ženy. Hodně žen, víš? Když letěl někam za obchodem, tak sebou měl vždycky paní Amandu Garvienovou. Zrsku, blondýnu, brunetu, to bylo jedno. O nic nešlo. A proč útěk? Proč jsi mi alespoň neřekla, že žiješ? Bála jsem se. Ta havárie to nebyla nehoda. Harry podrazil gang při nějakém kšeftu s paděláním peněz a tohle byla jejich odplata. Bylo to na něj dobře připravené. A já jsem se měla zřítit spolu s ním. Bože. Teď už bude dobře. A když jsem se dozvěděla, že jsem mrtvá, tak jsem utekla. Dřív, než to zjistí. Proč jsi nepřišla sem, víš? Sem ke mně. Opustit tě byla chyba. Nevrátit se byla chyba. A tak to jde pořád. Dělám jednu chybu za druhou. Teď jsi tady. Se mnou. To není chyba. Vím, že ti můj odchod dost ublížil. Nikdy jsem na tebe nepřestal myslet. Tereku, odejdeme spolu. Kamkoliv, jen ty a já. Lisbeth, tady Derek. Beru si pár dní dovolené. Ne, jsem v pořádku. Opravdu. Zase nic. Našel jsi něco? Ne. Podívej. Hezký párek. Kolik ten toho asi ví? A kam asi odjeli? Třeba se už nevrátí. Co to děláš? Zkouším štěstí. Dobrý den. Chci se jen zeptat, jestli k vám už dorazil pan Derek Mitchell. Okamžik. Ano, je tu. Mám vás přepojit? No to není třeba. Chci za ním zajet a překvapit ho. Jak si přijet? Proč jsi odjela? Jsem zpátky. Tak co? Víš, šílel jsem. Málem mi přeskočil. Měl jsem 1000 otázek a nikdo mi neodpověděl. Vinil jsem sebe, potom tebe a zase sebe. Nemůžeš za to. Ty jsi mi neublížil. Nikdy.
Ty jsi měl svůj cíl, měl jsi svůj předem daný program. Byl jsi právník z budoucnosti. A já jsem byla jenom obyčejná tanečnice. Nikdy bychom nepatřili do stejné společnosti. A co Harry? Harry to byl jen velký grant. Velké řeči, velké plány. Já se znám, Dereku. Nikdy u ničeho dlouho nevydržím. Vždycky beru to, co přijde. A co je nebezpečné a riskantní. Když je něco dobré a bezpečné. Když se zdá, že to bude na věky. Utíkám od toho. Amando. Zůstaň. Buď se mnou a nebudeš muset utíkat. Nikdy. Jakeu? Ano? Kde zas máme ten spis State versus důchodový fond? Nevím. Derek ho má doma, proč? Já ho nutně potřebuju. Co kdybys tam zajel a vyzvedl si ho? Proč neřekneš, že máš o Dereka strach a že se tam mám zajet podívat? Tak jo, mám o něj strach. Zajel bys tam a podíval se na něj. Už tam jedu. Děkuju, Jakeu. Něco si tady zapomněl? Tu zbraň pusti na zem před sebe. Pomalu. Pomalu. Kdo jsi a proč jsi sem přišel? Rád vám na všechno odpovím. Pokud přestanete mířit na moji hlavu. Mluv. Dobrá, jak chcete. Já si teď sáhnu do kapsy a vyndám svůj průkaz. Jdu na to. Ano? Jenom klid. Zvláštní agent Robert Monroe, FBI. Proč jste nám neřekli, o co jde, Monroe? Co by asi mohl kdo hledat zajímavého v bytě mému zástupce? Myslíme si, že Mitchella teď kontaktovala žena, kterou hledáme. A jdou po ní jistí gangstři z Chicaga. Amanda Garvienová? Musím ho najít, pokud ho už nedostali. Jeho byt prohledali, viděl jste sám. Ale na zápas to nevypadalo. Nebyly tam běžné věci, jako holení, zubní pasta, kartáček a tak. Někam odjel.
Co to má společného se slečnou Garvienovou? Amanda Garvienová zahynula při leteckém neštěstí před 5 lety. Volal jsem přítele z ministerstva spravedlnosti. Doufal jsem, že řekne, že případ Garvienových byl už navždy uzavřen, ale místo toho jsem zjistil, že byl minulý týden opět otevřen. Řekněte, Monroe, mívá FBI často ve zvyku držet otevřené spisy dávno mrtvých lidí? Dobře, tak jo. Před 5 lety se soud dohodl s Harry Garvienem. Řekli jste informace o chicagském podsvětí. Jména, spojení, výměnou za to, že ho nebudou žalovat pro jeho velkou padělatelskou akci. Pak jsme sehráli jeho smrt. K tomu neštěstí nedošlo, všechno jsme předstírali. Pár policistů z Chicaga podalo smyšlené zprávy o vyšetřování. Drželi jsme ho stranou. Gang ho nemohl najít. Náš program ochrany svědků fungoval výborně. Až do teďka. Co se stalo, že se Amanda najednou vydala hledat Dereka? Nejspíš někdo Harryho poznal a dal gangu tip. Zastřelili ho na ulici. Amanda utekla. Její dřívější vztah s panem Mitchellem nás vedl k názoru, že by mohla přijet sem. A proč by někdo prohledával Derekův byt? My jsme si naprosto jisti, že Harry Garvien měl někde desky na tisk 50-dolarových bankovek. A ty jsme od něj nikdy nedostali. Jestli je má Amanda, gang se nezastaví, dokud je nedostane. A Derek pak bude v křížové palbě. Gang se nezastaví, dokud je nedostane. A Derek pak bude v křížové palbě. Poprvé po těch dlouhých letech jsem opravdu šťastný. Se mnou? S tebou. Co je? Co? Ale nic. Znám tě. Tenhle výraz v očích a napětí v ruce. Co je? Jestli tě něco trápí, tak mi to klidně řekni. Ne, jenom se mi najednou vyvolaly nějaké špatné vzpomínky. Ale ty je zaženeš, viď? Neboj. Už nemají šanci. Dereku? Mhm. Co kdybychom spolu utekli? Hm? Dobře. Mohli bychom začít nový život. A odjeli bychom do Evropy. Nebo do Austrálie? Pláže v Sydney jsou prý senzační. A byli bychom jenom spolu. Amando, musíme si to říct hned. Žádné útěky, ano? Žádné útěky. Počkej, až poznáš Jakea, bude se ti líbit. No jo, tak to radši ne. Dereku, vrátíme se. Co je? Pajdou se me! Po schodech, rychle! Konečně, o co tu jde?
Dereku, to je zvláštní agent Monroe. Kde je, pane Mitchell? Když jsem volal, řekli jste mi, že to bude FBI. Amanda odmítla jít se mnou. Cože? Vy jste ji nechal. Myslím, že si neuvědomuje, jak je to vážné. Řekla mi to všechno. Harry ho zabili a jí málem také v tom vašem slavném programu ochrany svědků. A řekla vám, že má padělané fotografické desky? Jaké desky? Harry Garvin si zřejmě ponechal desky, které si zaplatil gang. Víš, jakou asi mají cenu? Proč je má mít ona? Harry zemřel. Původně šli po něm. My s Amandou uděláme to, co je správné. Ale musím vědět, že se jí nic nestane. To není vaše věc. Ne, to je. Víte... Protože ona teď věří už jenom mně. Pane McCabe, řekl byste Mitchellovi, že když nebude spolupracovat, můžu ho žalovat za maření výkonu spravedlnosti. Myslím, že pan Mitchell zná zákony dokonale, pane. Přivedu ji. Nesledujte mě. Ty desky neprodá. O co jde? O Amandu nebo o desky? Jde přece o její život. Její život je ohrožen kvůli deskám. Tak jestli chcete, můžete se na ně zeptat. Jistě, že chci. Jakmile vyjdeš ze dveří, budeš je mít za zadkem, víš to? Vím. A proto jsme si s Amandou řekli, že když se něco stane, sejdeme se u tebe. Pořádku. Vy dva jste jediní, komu můžu věřit. Sám do toho nechoď. Ty myslíš, že mám na vybranou Jakeu? Tamhle je. A sledují ho, hele. Proč asi? Kde jsou, Amando? Co? Přece desky. Gang myslí, že je máš. FBI myslí, že je máš. Jen já jsem hlupák, co si myslí, že jsi sem přijela jenom kvůli mně. Dereku, já... Kde jsou? Stačí, že už mě málem zabili. Nebudu ti dělat komplice. Dereku, já jsem... Kde je máš? Dobře, mám je schované. Amando, co jsi myslela, že udělám, až to zjistím? Máš mě vůbec ráda, nebo mě teď jenom využíváš? Dereku, můžu lhát v mnoha věcech, ale si ty nikdy nepředstírám. Jsi hodný, jsi milý a čestný. Já tě moc potřebuju. Tak uděláš to, co máš. Půjdeme spolu na FBI s těmi deskami. Ano. Jenom se osprchuju a převléknu. A pak půjdu. To jsem já. V pořádku? Ano, hned přijdeme. No a co? Desky má. Mluvili jsme o tom. Souhlasila s tím, že je přinese. Dobře. Chceš jistit? Ne, jsem v pokoji hotelu Royalton. Přijdeme brzy.
Kdo je? FBI. Posílá nás agent Monroe, pane Mitchellovi. Je tu FBI, Jake. Sakra, řekli, ať je přivedu sám. Na tom jste se přece dohodli. Sledovali mě. Řekni Monroevi, že chci aspoň bezpečnou cestu. Jak dlouho mě sledujete? Jen plníme rozkazy, pane Mitchelli. Tak, kde je paní Garvienova? Hned ji přivedu. My máme čas. Chcem trochu soukromí. To asi nepůjde. Monroe? Ano, Jake, co se to děje? Ale řekl mi, že vaši lidé jsou u něj. Položím ty dvě otázky znova. Kde jsou ty desky? Říkám vám, že jsem žádné vaše desky nikdy neviděl. A ta holka? Utekla. Člověk právě vyslechl všechny svědky v tom hotelu. Dereka viděli odcházet se dvěma muži, ale žena tam nebyla. Třeba utekla. Nebo třeba nebyla tam, kde by měla být. A co ještě ti svědci viděli? Auto? Průkaz? Chci stopu, která nás teď dovede k Derekovi. My také, ale nejdřív vyhlásíme pátrání po té ženě. Derek řekl, že když tak má přijít sen. Já nevím. Tomu bych nevěřil. Já jdu za Jakem. Amanda. Pane McCabe, už je to dávno. Amanda Garvienová, žádám vás o okamžité vydání. Můžete žádat to, co chcete, ale později. Nejdřív musím mluvit s Jakem. Co se děje? Derek sem nedorazil. Není tady. Kde jste byla, když ho odvedli? V hotelu? Odešla jsem. Víte, chtěla jsem odjet z města, ale prostě to nešlo. Dobrá, přišla jste a chcete nám nějak pomoct. Ano, jestli máte ty desky, mohli bychom je třeba vyměnit za Dereka. Stajil si, to nesmíte. Máte ty desky, vidíte. Amando, musíme mít ty desky. Už jsem viděl spoustu zmácených lidí. Nikdy si nezvyknu. Hele, řekni mi, kde je ta holka? Asi volný. Přece mě nemůžete pustit. To se mýlíš, chlapče. Jak budu mít v ruce desky, tak kašlu na to, co bude tady. Vyrazím na Puerto Vallarta s nákladákem plným peněz. Jo. Ne? Tak, dobrý? Můžu zkusit jedno místo. Tonem, dej mu telefon. Na. Jestli tam bude, dohodneme výměnu. Mezi lidmi. Amandu za desky. Jistě, jak budeš chtít.
Dereku. Ahoj, zlato. Poslouchej. Kdo to je? Co je s Derekem? Skoro nic. Ale bude mu mnohem hůř, když neuděláš, co ti řekneme. Máš ty desky? Ano. A kde jsi teď? Jsem v bytě jednoho přítele. Jo? Kolik je tam Poldu? Blázníte? Když k ním půjdu, vezmou mi desky a pošlou mě do Kansasu. S vámi se možná nějak dohodnu. Není se o čem dohadovat. Uděláš, co ti řeknu, nebo tvůj přítel zemře, jasný? Co máte v úmyslu? Přijdeš za 2 hodiny k čínskému divadlu. Poneseš ty desky v hnědém nákupním sáčku. A dej pozor. Když cokoliv nevyjde, je po něm. Máte něco? Asi kradený manipulační telefon. Nejde to. Asi za 20 minut. Když tě budou sledovat, zabijem ho. Máte to? Jistě. Tak znova. Nino Spring Street 1801. Asi za 20 minut. Když tě budou sledovat, zabijem ho. Tohle byl dobrý nápad. Máme štěstí. Jaká to byla adresa? 1801 Spring Street. Dobře. Budou dávat pozor, jestli je někdo nesleduje. Dodávky z opačného směru si nevšim. To je krásný obrázek. Milenci zase konečně spolu. Dereku, promiň mi to, prosím. Nejsou tam. Tak kde je máš? Ale jak mám vědět, že dodržíte dohodu? Koukej. Snad stačí, že víš tohle. Pár dní se nebudeš smát. Lukáš? No, dobrý? Jo, dobrý. Tak fajn. Jdeš se ukázat McCabe-ovi. Pojď sebou, dělej. Tak jdeme. No tak tak. Dereku, půjdeš se mnou? Amando, nedělej to. Máme dohodu. Už je po dohodě. Neseděla jsem 5 let v Bumsteadu, aby mi nakonec ti vaši šašci zničili budoucnost. Amando! Ne, ne, já si promluvím! Položte zbraň! Ne!
Odveďte si ho, rychle! V pořádku. Je pryč. Promiň, jinak to nešlo. Nemohli jsme ti dát vědět. Vyšlo to. Ano. Nechte je chvíli. Pět minut. Proč se zvrátila? Nemohla jsem v tom přece nechat někoho, koho tak miluju. Amanda, co s tebou bude? Odvezou mě jinam. Nové jméno, nový život. Teď máš možnost začít znova. Taky využij. Jak na mě budeš vzpomínat? Jako na zlodějku? A lhářku. Jako na někoho, kdo se kvůli mně vrátil. V českém znění dále hráli Veronika Frajmanová, Jiří Štěpnička, Jiří Prágr, Antonín Molčík, Miroslav Středa, Zdeněk Dušek, Josef Carda, Jiří Kodeš, Vítězslav Bouchner, Martin Kolár, Miriam Kantorková, Jana Drbohlavová, Marcela Nohinková, Svatava Válová, Eva Kubíková, Kristina Skalová a další. Překlad Olga Pavlová, úprava Luděk Koutný, zvuk Martin Václavík, produkce Marcela Bártová a Mirka Rychlá, režie Petr Pospíchal. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1997.